na další video z Undertale. No a, OK, chcel jsem vydat video o tém, jak se normálně prostě pokračoval v Undertale, tam, kde jsme na posledním díli, co vyšlo, skončili, akorát tam došel zas další boss. Strašné jsem měl na to nervy, kámo, 6 dní jsem ho robil, prostě hned po undyni tam je další sprostý boss, to mě išlo klepnout. Prostě byl tam boss fight s pavukem, jakýmsi. A kam na to po 6 dňoch, po 6 posratých dňoch jsem to dokončil. Škoda, škoda, že absolutně nejste v obraze, absolutně nechápí, vole. To bude pro vás úplně vytrhnuté z kontextu, jakože, ale... Za to, jak pochopíte, prostě... Undertale boss, chápeš? Jako pavuk nějaký. No a já to kam dokončil. Ježi, já jsem... Ani než si nevíte představit, tak jsem strašně rád. Tu máte klip z Twitchu. A vlastně, já jsem právě dostreamoval na Twitchi. Tady jsem porazil toho bossa, no a rovno jsem tam ještě aj pokračoval, takže toto bude vlastně celé video, záznam z Twitchu vlastně. Se vám ukážu tady ten klip, kámo, já jsem z toho extrémně nadržený. Ty vole, myslíš, že jsem poslední, ne? No tady, kámo. To je kompresor. Nestíhal. Já jsem to urobil. Nice. Ježišmarja. Kytičku mu tam dal. 300 expů. Kámo. Tak to nemusí... Reálně jsem byl z toho strašně rád. Já mám tady nastavený na mikrofoně kompresor, že keď zarvu, tak mi to zníží tu hlasitost. A ono se... ono to stále znižovalo tu hlasitost, kámo. Ten kompresor poradem nestíhal, ty vole, kompresovat ten zvuk, ty vole. To bylo úplně brutálně, ale že extrémně, já jsem byl z toho neuvěřitelně rád. A včera taká prdel, reálně jsem se tam potom kukel a tady v chatě můžete vidět, že reálně mě jsem reálně na stream došel nějaký Američan, že Last Pizza Slice 2022. Reálně mi sem na stream došel nějaký Američan, kámo. Vlastně, ježišmarja, já ještě škoda, že jsem nečítal čet, reálně mám tam došel, že I don't understand you, but I still watch, kámo. Reálně viděl Undertale prostě, nerozumí tě, ale budeme se stále koukat, reálně. Jaj, to je prostě tak strašně dokonalé. Okej. Okay. Jaj, bože. A čo vám sem vlastně dám celý záznam už z toho streamu. Já jsem to dal! Já jsem to urobil! Nice! Ježišmarja, kytičku mu tam dal. 300 expů. Kámo. Tak to nemyslíš vážně. Je to fakt dál. Počúvaj mě. A rychle utekaj za savem. Okamžitě utekaj za savem. Hned tu, ježiš, to je za ten Mateon. Save. Kde je safe? Ó, oh, bože. Ježiši Kriste. Pane bože. Co to je? Co je toto? Kámo. No jsou vyklepaný ještě, ty vole. Žádné to je lov. Jediné, co tady hledám, je safe. Já můžu tady. Já se třeba Daj mi sem save, tak to mi ukáž tu hvězdu, nechci to tady možu savenout, daj mi všecko jednou už. Kámo, je zle. So sad as you are going to the dungeon. Save mi tam dole aj. Ale daj mi tam save. Ach bože. Proč mi to tam dole nedá save? Aha. Co to je? Co je toto za věc? Co je toto, kámo?
Já asi ty... OK, chápem, nesmíš jít prostě po těch žlutých. A dojdi ti. Na tom to neurobí. Tam se něco stane. Closer, oh my. Ring. Watch out. Hekuji se, zachránil jsem tě. Hekuju se do stěny s ohněm. Prostě do ohňovej stěny právě v čilu. Ale ne, jak se to mohlo stát? Já nevím, co Foilet, asi s doktorem Alfisem. To je správně. Vzdaň se. Give up mi to prostě. Vzdaň se. Ježíš, brobla. Že budeme pracovat spolu. Alfis, darling, how are you talking about, o čem vyprávíš? To je... No, ten monster, to je, já, ne, proč? Proč? Já mám 5 HP, ale... Ty chápeš, že já mám 5 HP, proto jen. Act, what's up? Yellow. Tam jsem present, oh my, that yellow, to je ta žlutá světlo. Co to zase je? Wow. Now press Z. Ještě! Dovidí. Zlanění. Vypadá to, že si ho zabil. No, být prostě porazil, to je to slovo. Je, takže díky za to, že jsi mě nechal ti pomoct. Stejně jinak, jsme skoro v core. To je resort, to je ono. Jdíme už konečně dálej. Safe, kde je safe? Proč tady presně na této místě není safe? To je úplně nevědné, fakt ty vole. Můžu myslet, kde je safe? Kámo. Oh, nice cream! Yes. Ok, by se vzala i více, musím to nechce překlad. To ne, překlad. O, to jsme tady! Ajajaj. Co tam ještě najdem? Co je tady? Já bych rád safe! To není the safe, co je tady napísané? Hej! Great deals, ok, nějaké dobré oné tam budou. Já je to je prostě normálně oný. Exit. Like, see you later. Ok. To je prostě shop, dobré. Tu bude něco. Ne, tu není absolutně nic, okej. Okay. No toto, jo, to je presně ta vila. Sáct tu je, hej. Počul jsem, že jdeš do core. Co potom, zebrali si nějaký... Oh. Great, thanks for treating me. Okej, okay. Shortcut. Oh, well, here we are. Tvůj příběh, tvoja cesta, tvůj výlet, alebo jak to mám nazvat, je skoro konec, ne? Musíš velice chcet jít dom. On je prostě otočený tam, chápeš to, prostě, co se to vyprávíš a já. Asi. Tak to otočený ještě. Dobré, no. Vincent Hogue, možno někdy je lepší si zebrat to, co je dané tebě. Okay. Drink friends. Dostal si už jídlo tak dole. Tak co máš urobit? Fakt to... Sa vysere na to? Teď se otočil. Jak to všechno na kolečkách, ty stole. Jak je ten Mateon. Forget it. Zapomeň na to. Jak jít?
trochu zásob. To zále bez kočí. Že má, a že máš, keď dáš omylem fight a chceš dať treba z akt pri boji, tak máš dať shift. Takže by tady to mohlo fungovať. Doriti, dokedy tady bude? Dokedy tady budem? To je strašne nekonečné, ty vole. Take care of yourself, kids, okay. Nice. I Doriti už. Idz me do fakes, idz me do fakes. Pau, pau. To doje i ja sa ho bojím, ja idem preč. Preč chcú ísť úplne, chcú ísť preč. Kde sú dvere, to co je za panáka, to ty vole. Co to sú za ľudí, pro boha. Ľudí, no to nejsú ani ľudé toto. Tady bude, tady očivne východ. Safe, hola bohu, safe. Je tu relaxačná atmosféra v tento hoteli. Plníte to z Delination. Kámo, ja to dám. Počúvania. Krása. Extrémne, co mi povíš ty? Vítaj v toto resort. Holland Speaks Apartment Building, ktorý hotel. Ten mi toto musí byť dobre bohatý. Dobre, co je tady? Asi ven. Jo, to sú venku, okej. Okay. Oh, krása. Paráda urbička. Tak to dobrý ukúdeč toto. Máte to burgers? Oh, exit. Bo sa stojí na začátku. The elevator is in use. A co mňa potrebuje? Jaj, že to mne to už je. Idem sem. Core. Oh, to je ono. Ty vole, to je ring. Odešli. Kdo to sú? Nikto iný není daný, aby byl tady. Ja proste niektoré slova vím, co tam idú, len to preložiť. Vybafnú tam, aby ja urobia bobobu. Wow. Wow, to kde to práve sme, pane bože? Čo je toto? To je extrém, ale. Co je tady, kámo? Ja neviem, či to mám už ukončiť, alebo ne. Ne, ja to chcú dať na video. Á, proč je tam išiel? Kam, že daj ten oný. Button. Jo, mám flossy 60, že 60, pohoda. Bože, iba 60? Prečo to dalo vícej hápek? To je za útok demetný, kámo. Primitívny. Tinko, tinko. Tinko, tinko. Ne, aj to mňa zabije? Tak to je nic. No co? Boom. Jú, ono. Wow, 150 expo. This was close. Why are there so many monsters here? I mean, it's no problem. Ja tam nejdem, ako? Jo, tak pro info. sradám to, jedem do videu. The elevator isn't working. The elevator should be working. Well then, go to the right and keep heading up. OK. Máme ísť sem a máme ísť hore. Why is there is speed of... Co? Tak tady asi nic, OK. Dobre, no. Už na, tak asi nám zbyla nic iné, než ísť proste sem. Tady bude ten druhý type. Wow. Ring. Co stále chce? Ja vím. Looks like they'll come... This orange, blue. That it? OK. Co je toto zase? Oh my bože, si zranený? Ja sú... Sama sa umúvam, dal sem ti ináčší... Smier? Smier, alebo jak to mám povedať? Všetko bude OK. OK? No, fajn. OK, ideme ďalej. To je koberec, OK, ja som sa to bál. Co to je? Try heading up, OK. Že máme... Máme skúsiť ísť hore. Co to je? Item. Nice cream, to je ono. Trochu mi to dalo. Padnú zápek. Prvý prostý. You won. Ja mám posledné hápko, ale! Are you okay? Nejsú okay. A to rej, come on. Teraz don't you? Click. Počúvaj mňa, ale daj mi save alebo nieco další. To je vriti. Ring ring. More lasers, OK. Aj... Kde sa? Nemôžu ich zastaviť? Je to v pohode. Mám ich pod kontrolou. Throw off the power for the tool note. Then you can walk across. OK, go. Pora.
Jerme, to sa spustí alebo niečo, ne? Ja sa bojím. To koľko ich tu je pro boha živého? To je tupec! Stop! On. Supposed to do. I gonna turn off it off again. With a little and then stop, ok? Ok. Easy. Ja sa prosím pohnem, kámo, a on už mi volá. Jo, ty bolo mi zavolá, tesne prese, už ma začínaš srát, kámo, ale že pěkně. Ty vole, jdi do ryti. Že se to neskypal celé tým shiftem. Krása, máme tady safe. Úžasné, tady to můžeme seknout. I don't understand you, but I still will watch. Thank you. Ježišmaria. I will say goodbye to the video. Okay. On YouTube. Takže ok, a to, že pokud se vydělejte like, odběr budu věc a uvidíme se, održujete se tím, čus. Dovidenia, goodbye, dovidenia.